Jak můžu astrálně cestovat bez spánkové paralýzy? Takže můžeš cestovat ze spánkové paralýzy. Když máš spánkovou paralýzu, nemůžeš hýbat se fyzickým tělem, takže můžeš astrálně cestovat. Jednoduše ty si sedneš nebo vylítneš a vylítně ze svého těla cestuješ. Když nemáš spánkovou paralýzu, tak můžeš ležet na posteli a uvolnit si natolik fyzického tělo, že necítíš to fyzické tělo a že cítíš své astrální tělo. Chce to jistý cvik, chce to opakování, každý den tomu dát aspoň 20 minut denně. Každý den 20 minut denně. Ale potom cítíš tu ohromnou sílu, díky které můžeš vystoupit astrálně. A je na tobě, jestli ty budeš hýbat fyzickým tělem nebo astrálním. Ty se postupně naučíš cítit astrální tělo a to doslova zvednout, to vylítnout a ty vylítneš. A nechci říct, že se naučíš spánkovou paralýzu. Chci ti říct to, že se naučíš uvolnit své fyzické tělo natolik, že třeba ono usne, bude spát, odpočívat v relaxaci. Ty přesto můžeš zažívat velký astrální svět a nemusíš ani nutně si sednout astrálním tělem nebo vylítnout 10 metrů dál. Můžeš jenom být ve fyzickém těle a cítit tu ohromnou astrální sílu a cítit, tyjo, tohle je vážně silný, tohle je mohutný, ale jsem rád, že jsem ještě furt ve fyzickém těle. A ti garantuju, že tohle to už za to stojí, protože ty tam cítíš, kdo jsem opravdu já, tu ohromnou sílu, to, co opravdu teď můžu prožít, radovat se, tancovat, skákat, jásat, můžu dělat všechny sny ve svém životě, tak to je ono. Nenu cítíš celý svůj potenciál a to se nebavím o cestování, to se bavím o astrální síle, jenom kterou můžeš prožít. Takže už jenom, třeba když se dostaneš do půlky astrálního cestování, tak to prožiješ ohromně něco silného.